Tak zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u dalšího videa. Dnešní video zase trochu neobyčejný, nebo bych řekl možná už i obyčejný, když teďka nemůžu streamovat kvůli tomu internetu. Už bude to další ask, protože na tom jenom dílu se jich 300 lajků hitly. Takže teďka asi dlouhou dobu zase ask nebude, ale když to dáte takových 600 lajků, tak třeba někdy na nový rok o tom asku popřemýšlím. Každopádně ještě na začátek videa bych vám chtěl říct, že mám nový kanál, mám druhý kanál, má to v popisku tohle videa a zítra ve 14.00, tam bude premiéra prvního videa, bude to montáž, takže určitě budu moc rád, když tam půjdete dát odběr, nazdílíte ten kanál, budu si toho moc vážit, hej, a bude to kanál měřený nebo založený, vlastně budu tam prostě jenom anglický věci, budu ho prostě vést v angličtině a budou tam vycházet převážně montáže, takže tak, že budu moc rád, že nazdílíte, dáte mi tam odběr a zítra ve 14.00 tam. Takže tak, to bylo takhle na začátek, ještě samozřejmě máme členství, hej, na YouTube, takže pokud mě chcete podpořit a získat za to nějaký výhody, tak se můžete koupit i hned dole vedle tlačítka odebírat a odebírat můžete zmáčknout také ještě, pokud mě ještě neodebíráte. Nebudu to protahovat, jdeme rovnou na otázky, hej, a nebudu říkat, hej, převím, že minulý video jsem to říkal skoro pořád a to našlo vás to a mě celkem taky, takže úplně první otázka je, jak to je se SAK a kolik si vlastně z toho SAKu vydělávám, hej? Jak to je s tím, jak ho mám s Maxem spojený a tak. Takže mám ho s Maxem spojený už 2 měsíce, možná 3. myslím si, že to byl dobrý nápad a napsal mě, jsem to řekl, napsal mě Max, že se jakože nechci spojit SAK, že já bych ho propagoval, mě určitý procenta dával, že tak, takže jsem si řekl, že jako no, SAKu moc nemám, hej, byl jsem rád, když mě třeba do 3 do 4 měsíců přišlo těch 100 dolarů. A Max mě dává tolik, což si myslím, že je pro mě good. Je to určitě víc než toho minulýho SAKu a kdybych prostě třeba si myslel, že najednou mě začal sledovat nějak víc lidí a Max mě dává málo, tak to Maxovi klidně můžu říct, hej, a bude mi dávat víc. Ale myslím si, že mám to docela v pohodě peníze, hej. Jsou to asi takový peníze, kolik mám za YouTube, trošku víc, 2x víc, než mám za YouTube, takže tak, je takový měsíčný kapesný, hej, lepší, jak pro koho záleží, kolik máte vy kapesný, takže tak. Druhá otázka je hned, jestli si s váma někdy zahrou, nebo s váma zahrou Dua. S fanouškama moc nehraju, nebudu vám hát, jsem tam hraju se subama na Twitchi, ale právě do tady toho členství jsem přijal takovou možnost, že vlastně jsou tam, rozděluje se na 3 vlastně druhy, hej, je tam úplně to nejmenší, to stojí nějak 20-30 korun, pak je to střední, to stojí 50-60 korun a pak je to vlastně nejvyšší, to stojí 120 korun a tam je vlastně ta výhoda, že si vás přidám a dám s váma pár her v Duu, hej, třeba 5-3 hry podle toho, jak se vám bude dařit. Takže tak, takže pokud se vám chcete zahrát, tak tohle asi teďka jediná možnost, kdy s váma fakt půjdu hrát, takže tak. Další otázka, jestli mám holku, no tak jelikož hraju Fortnite, za tyhle prázdniny já jsem byl celý týden doma, 2 víkendy a celý týden, tak mám vlastně na Fortniteu skoro 90 hodin, tak si myslím, že je celkem jasný tahle otázka, hej, prostě nebudem to řešit. Takže tak, dál je, jestli plánuju na sobě něco změnit. Jestli víte, tak Max teďka dělá takovýhle ten stream, kde říká, že něco chce změnit a tak, ale já si myslím, že nepotřebuji vždycky co měnit, hej, ale myslím si, že úplně nechci se měnit, protože všichni vždycky říkají, když se děláte nějak různý motivační videa nebo tak něco, tak všichni tam říkají, že kamo, buď sám sebou, neměň se, ale jako nevím, nenapadá mě nic, možná jsem si řekl, že na nový rok bych chtěl trošku omezit ty sprostý slovíčka, že to takový předsevzetí na nový rok, takže uvidíme, jak to dodržím, ještě si můžu 2 měsíce užívat nadávání, že tak. Takže otázka je... Jo, děkuju sluchátka, za to se vám omlouvám teda. Za to se vám omlouvám, hej. Takže moje další otázka je, nejoblíbenější Fortnite hráči, jak z Česka, tak ze zahraničí. Takže z Česka. Z Česka kdo to bude? Nevím. Záleží, jestli kdo mě je nejvíc sympatický, nebo kde je nejlepší. Jakže nevím, hej, nic mě teďka nenapadá. Asi Martin a pak různý tady kluci z Fancy a tak, ale
Nápadá mě asi vyloženě jenom jeden, jako bych řekl. Nevím. A ze zahraničí... Tak můj nejoblíbenější je asi Mongrel a Mitro, ale myslím si, že za zmínku stojí Benji a tak. Hej, třeba včera nás zabil v tom sklad turnaj Mitro. Jde vidět, že je to prostě nejlepší sklad, hej. Teďka, ale asi tady ty Savage, Mitro, Benji, Mongrel. Asi tady tyhle, tak. A moje sluchátka to budou dělat pořád. Oh, shut down, canceled. Powering off. Takže já se rovnou vyplnu, omlouvám se vám za to. Nevadí. Jdeme na, radši rovnou na další otázku. Takže jak vzniklo jméno Boostband? Vzniklo to úplnou náhodou, úplně random. Extrémně random to vzniklo. Tak random, že to ani nedokážete představit. Byl tady mě kámoš. Jeden kámoš, že říkal, že se mám přejmenovat. Přece dřív jsem se jmenoval tak, že jsem nějak z toho odběru. Že pak mě bylo těžký najít. Měl jsem debilní jméno. A ze strany jsem se zeptal kámoše, který třeba vůbec neumí anglicky, vůbec nic nezná anglicky, že hej, napadá tě nějaký jméno a on prostě zničil nic, že Boostband, Boostband. A já, okej, okay, Boostband, to asi jako nevím. Tak Boost jsem upravil na Boost a Ban jsem upravil, ne na Ban, ale na Ben. Takže tak, není to žádný nic speciálního, fakt vzniklo to prostě takhle random. Což je celkem funny. Další video je, kdy bude Ask. Další video, kdy bude Ask. Další otázka, kdy bude Ask. Hele, nevím, jestli se mi to zdá, ale mám pocit, že je právě teď. Takže tak. Tak. Další otázka, poslední dvě. Jaký jsem hrál hry před Fortnitem? Wow, takže, nevím, můj první počítač jsem dostal v 8, v 9. Dřív jsem hrál na notebooku, ale první jsem začal si Minecraft, možná super hry nějaký předtím, nevím, ale hlavně Minecraft. Pak jsem hrál CS 1.6, na tom jsem strávil extrémně moc času, byl tam nějaký Robocraft ze Steamu, takže pak jsem přešel na Goučko, na CSGOčko, hej. Z chvilku jsem hrál Source, jsem přišel na LOLko, jako učil jsem se držel 2, možná 3 roky. A jo, pak jsem přišel na Overwatch teda ještě nějak 2.16, 2.17. Pak jsem se zase vrátil k CSku, LOLku a pak přišla nějak ta doba těch Battle Royale her, kdy vyšlo Fortnite. Takže nějak 2.18, teď nevím, 2.17 jsem začal hrát Fortnite, takže tak 2.17. Ne 2.18, jo. Tak a poslední otázka, kdy bude další video ze setupu, nebo prostě víte co, jak mám ty videa, můj setup, tak kdy bude další video. Takže já nejsem úplně ten člověk, co by prostě si koupil nový sluchátka a řekl si OK, let's go, jdu natočit nový setup video, hej. Nechci to úplně takhle dělat, takže jsem si řekl, že jestli to všechno vyjde tak, jak má, a budu na ty Vánoce být našetřil to spíš na ten nový kompel, tak si koupit ten nový kompel a rovnou, jak bych ho měl, tak bych natočil ten můj setup, hej. Že něco se posledně změnilo, možná sluchátka, monitor, pak celý ten počítač by se změnil. Takže až mít nový kompel, tak chci udělat tohleto video, ale zatím nějak tak neplánuji, jak říkám. Hej, to, že si koupím nový sluchátka nebo nový monitor, tak nechci dělat úplně nový video z toho, hej, na 10 minut, takže vám tam řeknu 7 věcí, co je starých a jednu novou. Takže asi tak. A jo, to bylo asi všechno. Hej, zaspral jsem těch otázek, byly tam zase hodně, ale jak říkám, pojďme tady hitnout třeba těch 600 lajků a teďka bude pauza otázku, natočil bych třeba, když tady hitneme 600 lajků, tak načím ten ask třeba po Vánocích nebo někde v lednu, hej, už třeba to budu mít ten nový počítač. Takže tak, a jo, doufám, že tohle video jsem neříkal žádný slovo non-stop, neopakoval jsem se. A jo, jak říkám, v popisku je můj druhý kanál, zítra 14.00 v neděli, tam bude premiéra na tu první montáž, takže budu rád, když tam dorazíte. Samozřejmě použijte support creator code Maxi, hej, nás podpoříte, teďka jsou tam halloweenský skiny, myslím, že je v pohodě. Kupte Ghoula, Skula, dokud tam jsou, přepak tam zase rok nebudou. A jo, to by bylo asi úplně všechno, samozřejmě jako ty klasiky, hoď ten follow na IG, hoď ten follow na Twitch. Ok, byl fajn voice crack.
A jo, děkuju vám, že jste tohle video dokoukali sem. Říkám, dejte like, odběr, pokud chcete, přeplaťte si členství. A uvidíme se zase někdy příště. Takže tak, děkuju, že jste to dokoukali až sem. A zatím čus.